pátek 6. února došlo na Tyršově náměstí v České Třebové k mimořádné události, která stížila průjezd hlavní křižovatkou. Krátce před 15. hodinou se srazil osobní automobil se sanitním vozem zdravotnické záchranné služby Pardubického kraje. 60-letý řidič osobního vozidla jedoucí po silnici první třídy číslo 14 se plně nevěnoval řízení a na světelné křižovatce v České Třebové se střetl se sanitním vozem jedoucí do křižovatky od Svita na výstražné světelné a zvukové zařízení. Při nehodě naštěstí nebyl nikdo zraněn. Pro pacientku z nabourané sanitky přijela po několika minutách jiná. Řidiči, který nedal přednost, byla udělena bloková pokuta ve výši 1 000 korun. Dechové zkoušky byly provedeny s výsledkem negativním. František Kusý, OIK TV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Podle nejnovějších informací krajské hygienické stanice Pardubického kraje se počet pacientů nakažených chřipkou nepatrně zvýšil oproti předcházejícímu týdnu. Nejhorší je situace na Orlicko-Ústecku a Chrudimsku, kde počet pacientů překročil hranici epidemie, která činí 1700 nemocných na 100 000 lidí. Na Orlicko-Ústecku se počet pacientů zvýšil na 2600 a na Chrudimsku na 2340 na 100 000 lidí. Pardubicko a Svitavsko se přes hranici epidemie nedostalo. Nejvíce náchyl věkovou skupinou jsou děti a mladiství, ale nárůst je zaznamenán ve všech věkových skupinách. Hygienici očekávají pokles nemocných v období jarních prázdnin, protože tím, že děti nebudou chodit do školy, se přeruší epidemiologický proces. Zákaz návštěv v nemocnicích Pardubického kraje z důvodu chřipky stále přetrvává. Veronika Polášková, OIK TV. Svátek Valentína můžete oslavit darováním té nejcennější životní tekutiny. Každý zájemce starší 18 let má i letos možnost darovat krev v Orlicko-Ústecké nemocnici na hematologicko-transfúzním oddělení v pátek 13. února od 7 do 10 hodin. Valentínské odběry s názvem Kdo miluje, daruje krev se tedy uskuteční už po 9. Účelem této akce je upozornit na nezbytnost transfúzí a přesvědčit o smyslu bezplatného dárcovství mladou generaci. Nedostatek vzácné tekutiny v nemocnici sice prozatím není, ale personál vítá každou možnost rozšíření dárcovské základny. Kromě Orlicko-Ústecké nemocnice budou ještě valentýnské odběry krve probíhat v Pardubicích ve čtvrtek 12. a v pátek 13. února od 7 do 11 hodin a ve Svitavách v pátek od 6:30 do 9:30 dopoledne. Veronika Polášková, OIK TV. Sál restaurace Na horách byl dějištěm akce, kterou uspořádal Českotřebovský dům dětí a mládeže Kamarád. Ten pro více než 60 dětí přichystal již tradiční karneval, jenž je každoročně zasvěcen vybranému tématu. Proto jsme si vybrali téma večerníček, nezávisle na tom, že má večerníček teda 50. výročí, ale líbilo se nám to téma, už jsme ho jednou použili, tak jsme to obnovili. Součástí programu byla vystoupení dětí z tanečních kroužků organizace. Největší prostor byl však vyhrazen pro rej malých maskovaných účastníků karnevalu. Já jsem přišla to za holčičku 50 let za tatínka a přišla jsem na tancování. Já jsem přišla za Lucíku. Tady byte obavíhu. Šla jsem za princeznu. Pro zájemce byla připravena celá řada soutěží, například s autíčky, případně kloboukem. Kdo nechtěl soutěžit či tančit, mohl předvést své výtvarné umění v rámci doprovodného programu. Máme tady už druhým rokem, jsme vymysleli takovou malou dílničku, ale to se děti vyrábí večerníčkovou čepici. Zabavit se tak mohl téměř každý. Já jsem si vyzkoušela tu soutěž s těma kloboukama a bylo to dobrý. Mě to tady baví hodně. Nejkrásnější maskou karnevalu byl zvolen SpongeBob Elišky Ezrové. František Kusý, OIK TV. Zápasy 25. a 26. kola pokračovala druhá liga žen ve volejbalu. V jednom z utkání hostila Česká Třebová v modrém družstvo z Lanškrouna, jehož hráčky nastoupily ve fialovém. Jednalo se tedy o takzvané derby a tak měly soupeřící týmy o motivaci postaráno. Určitě byla velká, protože s Českou Třebovou je ten zápas vždycky vyhrocený, takovej vyhrocenější a navíc v Český Třebový se nám pravidelně docela daří, docela ty zápasy jsou slušný. Motivace byla velká, protože jsme měli minulý týden volna a před 14 dny jsme hráli v Červeném Kostelci.
Tam jsme první zápas jednoznačně bohužel prohráli 0-3, takže jsme si trošku chtěli spravit náladu a vyhrát tady jasně doma. Za vytyčeným cílem šly domácí hráčky již od prvních míčů. V úvodní sadě se ujali vedení, které dokázali uhájit. První set Česká Třebová získala v poměru 25-17. My jsme začali výborně podávat, měli jsme tvrdší servis a tím jsme vlastně otáhli od sítě, takže útok byl mnohem slabší od nich, z jejich strany. Ten první set byl určitě slabší, trošku nám trvalo, než jsme se srovnali s tím prostředím tady a s tou hrou tý Třebový. Druhý set nabídl dramatičtější podívanou. Reprezentantky českotřebovského Sokola rovněž vedly, ale jejich soupeřky kladly výraznější odpor. Ke zvratu v utkání však nakonec nedošlo. Domácí hráčky zvítězily 25-21. Polevili jsme, nedělali jsme si spoustu chyb, vlastních chyb a tím pádem došlo k vyrovnání toho stavu, ale naštěstí jsme koncovku zvládli. Zkazili jsme strašné množství servisů, to by se nemělo stávat. No, každá hráčka by asi měla umět dát servis takovej, aby dala. A dělali jsme prostě zbytečné chyby, vždycky jsme udělali nějakou takovou chybu, že jsme nestáli v postavení nebo tak. I závěrečná část prvního duelu vyšla lépe České Třebové. Výsledek 25-18 znamenal konečné vítězství domácích 3-0 na sety. Hrálo se nám dobře za stavu 2-0, co jsme vedli, měli jsme podporu domácích fanoušků, takže už jsme se kontrolovali stav, aby jsme to dotáhli do vítězného konce. Hrálo se vyrovnaně, myslím si, že na nás nějak nepadlo to, že jsme prohrávali 2-0, pořád jsme se snažili vyhrát, uhrát třeba aspoň ten set a tak uvidíme v dalším zápase, no snad se to povede. Ani ve druhém střetnutí se Lanškromským vyslankyním nevedlo. Soupeřkám z České Třebové podlehly opět 0-3 na sety. František Usí, IKTV.